Jenši, máš telefon. Má 40. Haló, neteče teplá. Žije s mamou a stačí mu starý bicykel. By si směl také jolku. Opraví všetko. Ale starou mámu necháš, aby splachovala kýble. Ale so svojím životom... No to by nemává, ty vole. ...si neporadí. Co to jako je? Jste tady spolu chlastali nebo co? Česká komédia... Děláš jenom samý blbosti. Celý život jenom samý blbosti. Inštalatér. V piatok o 22.35 na Jojke.